Ještě po druhé v této ligové sezóně zezelenal, jakou radost z toho má odchovanec Jabloneckého klubu? Tak samozřejmě strašně moc velkou. Věděli jsme, že to bude těžké utkání a vždycky to bývá vyhrocený a to se dneska potvrdilo. Terén tomu moc nepomohl a naštěstí jsme zvítězili a o to víc si toho ceníme. A dvě výhry v jedné sezóně, to se moc často Jablonci nestává. Zažil jste to aspoň na mládežnické úrovni? To bych musel hodně dlouho přemýšlet, ale v těch mládežnických kategoriích si myslím, že se spíš dařilo nám. Potom v těch dospělých kategoriích už to takhle nebylo, takže si myslím, že je to super takhle dvakrát v sezóně zvládnout derby a myslím si, že i fanoušci budou spokojení. Jan Krop, který vám nahrával na gól od rohového praporku, tak se netají tím, že nejvíce asistencí má při centrech ke vzdálenější tyči. Co se stalo, že to klaplo u tebe blíž? Tak my už asi po prvním nebo druhém rohu, kdy tam bylo takový nebezpečí, myslím, že Zelí tam v prvním polčase hlavičkoval na ty přední, tak jsme si potom i o polčase říkali, že to budeme spát na tu přední a budeme se tam střídat se Zelím a kopnul to krásně a mi to stačilo jenom trošku líznout a hezky to tam zapadlo. Stihl jste už nějak oslavit včerejší narozeniny? S rodinou, s dětma, takže bylo to příjemné. Užili jsme si jenom prostě takové posezení. Dali jsme si dort od manželky, která výborně peče, takže to byla taková rodinná oslava jenom. A nějaká výslužka do kabiny? Za dnešek by si to spoluhráči zasloužili? Bude to v plánu. Zrovna jsem to řešil před zápasem s trenérem, jestli na den těch narození něco přinesu do kabiny, ale chlebíčky by asi nebyly ideální den před zápasem, takže jsme se domluvili na příští týden.